Davide, jak byste zhodnotil dnešní zápas? No, bylo to špatný. Nehráli jsme to, co jsme chtěli, a celý zápas jsme se trápili a jednoznačně musíme to zlepšit ve všech ohledech. Vy jste dával dneska gól, tak mohl byste fanouškům trošku přiblížit tu situaci, jak se to seběhlo? Já jsem to nějak ztratil jeden na jedno a shodou okolností to tam nějak vyplavalo, že jsme dole zůstali 3-1 a Jelen vlastně mi tam přes brankoviště a já už jsem to tam trefilo. Vlastně poprvé jste nastoupil do zápasu v dresu Dukly, tak jaká byla souhra s novými spoluhráči? Jo, tak byl to první zápas, je to ještě strašně moc, na čem musíme zapracovat, takže doufám, že to bude jenom lepší, ale kluci v Lani jsou šikovní, takže doufám, že je to jenom otázka času. Dukla už vlastně dva zápasy čeká na přesilovkový gól, tak zaměřili jste se na to nějak třeba během tréninku? Jo, přesilovky jsme zatím netrénovali úplně, ale na to určitě přijde čas, ještě je času dost, takže dneska ty přesilovky taky stály za prd, takže na to určitě ještě bude čas. Teď vás vlastně čeká slovenský soupeř, výběr modré krídla Slovan, tak co od něj čekáte? To jo, vůbec nevím, abych řekl pravdu, ale my se musíme soustředit sami na sebe a zlepšit se ve všech ohledech, takže je asi jedno, kdo přijede, a my se musíme koukat hlavně na sebe a zlepšit svoji hru.